Zdravíčko dámy a pánové, vítejte u druhé epizody ze hry Call of Duty Modern Warfare 3. Nebudu tady dlouho kecat, protože se určitě nedočkaví, jenom vám chci poděkovat za všechnu vaši podporu u prvního videa. Nezapomeňte dát palec nahoru a užijte si druhou epizodku. Jdeme na to. Systems are back online. Standing by with a full payload of JDAMs. Requesting clearance. Lightning 3-1, you are cleared to engage. Bring in the hard deck. DOT 5 seconds. Weapons away. Verify initial strikes on the Predator feed. Sir, appears all sites have been neutralized. Good work, Sandman. We've regained air dominance over Manhattan and pushed the front line back to the river. What's our next target? The Russian command vessel is an Oscar II submarine carrying enough cruise missiles to level the eastern seaboard. We need to strike fast before they can launch a counterattack. Roger, what's the mission? Infiltrate the vessel, take over the bridge, then turn their weapons against their own fleet. I need you to link up with the SEALs and get it done. Good luck. Get up, boys. Where's our infill point? Brooklyn Battery Tunnel. I thought it collapsed. It did. In position. STV, Team 4, this is Metal 01. Radio check in the blind, over. Roger, 01, we have you 5x5. Phase line echo secure. We have execute authority. We're 1 minute out. Copy that. Just don't start the party without us. Almost through. Primary entry point is open. Stay tight. Easy to get separated down here. OK, takže jsme pořád v New Yorku momentálně. A jo, ale cápek si tady plave. Jsme v nějakém tunelu, ty vole, zatopeném. Viděli jsme tam ponorku, která je napěchovaná sračkama. Tak to tak vypadá, že půjdeme asi po ní? Nejspíš jo. Jo, tady se to ovládá čistě myší a jenom Včkem, OK. Ale nebudu lhát, ale tohle to je super. Tohle to je opravdu super. Subs on the move. Intercept window is closing fast. Roger that. Lead the way. Jo, to byl nějaký urvaný tunel, ty vole, nebo něco. Ty krávo, cápci tady plavou. Cože? Oh, mini. Jo, tak ty bysme asi neměli trefit. Já myslím, že nad náma, ty vole, to řádí docela slušně teda. Hezky v klidu mezi nima, tak, to je ono. Jo, máme na radaru něco. Steady. To je ona, to bude ta ponorka určitě. Pak jí to tamhle svítí. Aha. Takže to tak vypadá, že jim tam asi necháme menší překvápko. Balíček. Jo. Dropnu jim tam minu. Tak, plákni to tam. Mine's armed. Clear out. Good job. We'll prep the exfil. Going explosive. Hit it. Overlord, this is Metal 01. Sub is surfacing. Commencing assault. Roger 01. Continue to primary objective. We need control of the sub's missiles. No. Ty kráso.
Tohle by měl být Manhattan, jestli se nepletu. Vypadá to teda luxusně. Tak jdem. Tak co pak máme? Dobře. A už začínají vylejzat. Už začínají vylejzat. Co? Ty vole, jsem mohl počkat chvilku. Jo. Sesypu. Ty kráso, dobře to slidnul. No běž. Dobrý. Ty krávo. Dobře mu kopnul ty vole hlavu tady o to. Jen to cáklo. Mer ho, jelej. Ježiši, počkej, já si jenom přebiju. To jsi ty par... No to si děláte prdel. Vydejchej to. Ochu, tohle upozornění, ty vole. Bylo celkem rychlý dneska. Ale porád žiju. Ty vole, jak... Jak to se mnou hází, ty vole, když to do mě našije. Tak jo. Počkej. Ty vole, co jsem to sebral? Čohoho! Chlapci, tak tohle je... Tohle je silná hřežba. Tak, to pak jsme tady ještě měli, co jsem to viděl? P90, ale já zkusím tohle. Když už jí mám v ruce. Tyvo, ale hází to jako svině. No, nabij. Dělej. Ty krávo, jak to tam láduje pomalu. No to snad ne. Ježíš, tady je můj. Sorry, Sandmane. Ty vole, kde je ten čurák? Jaj. Ty vám to zasláduje. Dej mi to prdel, ty vole, dej mi jinou zbraň. Uni. Ježíš, to je kokot. Počkej, ještě vyřídím tyhle. Tak, co pak tady máte? Tohle si vezmu. Počkej! Co se tady? Aha. Tak, jde mi náboje nějaký. No, takhle se to uklízí, vole. Takhle se to uklízí, dobře. Čoho! Ty jsi to nečekal, frér, co? Dobře. Ty kráso. Počkej. Ježíš, já, sorry, ty vole, ty jsi takový koko, ty mi vždycky do toho vlítneš. Ještě, že tady to přežijou, ty vole, když to do nich našiju. Pojď sem, ty mrzáku. Dobrý, jdeme dál. Ty krávo, taková trhavina, ne? Vůbec by mě to nezasáhlo. Jaj! No. Docela blbá zbraně na tohle. Nebudu lhát. Každý mi něco jinýho. Jinak tohle to je celkem typický, ty vole, že vy tu otevřete dveře. Jo, a hezky zpomalovačka, víš co, jo, to u Call of Duty prostě nesmí chybět, jo.
kam to tady, kam to tady rozstřílím, ale nebudeš to potřebovat, že ne, doufám teda. A? Myslíš, že to bude fungovat, když jsem to takhle rozmrdal? No, vypadá to, že asi jo. Jo, už se sypu. Tak, máme splněný objektiv a teď mě tady odsaď dostaňte, vole. Jo. Pojď. Tak, jo, řídím. Ty krása, vypadá to úžasně. A kurva. Je tady. No, musíme zdrhnout, ale. Ty krávo. Pěkně to tady ládujou, ty vole. Neže ne. Co to? Jo, domin. Aha. Ty krávo, ty už to asi nerozchoděj. Paráda. Nevidím nic nevidím. Jaj. Počkej. Ty vidíš ptáka? Kde? Jo, ty helikoptéry, to jsou naše, okej. Okay. Dobrý. Ty králo, pěkně to je, ty vole, zřízený. Rusáci se s tím neserou, ty vole, ten New York je úplně na hadry. OK, to bylo celkem rychlý. Dáme ještě jednu misi, samozřejmě. Já myslím, že by to mělo vycházet hele, tak nějak po dvou misích. Jo, je jich celkem asi 18, jestli se nepletu, takže nějakých 9 videí by z toho mělo být. Nevím, jestli jsem to minule říkal, proto to říkám teď. Beyond the jagged edges of war, there were still Russians who rejected Makarov's lunacy. Men willing to stand against the tide. Price, we've got vital signs, but they're weak. Soap won't last without proper attention. He's a hard bastard. Trust me, he'll make it. We're picking up inbound signatures. We've got company. It's Makarov. He's tying up loose ends. Who's your best man? Yuri, ex-Spitznaz. Only man I know who hates Makarov more than you. Get him. They'll use the ridgeline for cover and fly in from the south. How do you know? It's what I do. Takže máme to tady ubránit, to by snad neměl být problém, ne? Vole, no tak, jsem teď sotva začal střílet, už mám prázdný zásobník. No, vypadá to celkem slušně. Jak to tady vypadá? Soup je raněnej. Vypadá trochu, ty vole, jak ten cápek z Far Cry 3, ty vole. Price je tady a ještě Nikolaj, OK. Pěkná partička. No tak, co do tebe trafím, ty gumo?
Vidím nikoho. Tak mi tam něco hodit. Hoďte, ne, ty vole, hoďte jim tam granát. Já nic nevidím. Jo jo, už běžím, už běžím. Vydrž, soupe. Ty kráso. Jo, čapni ho. Ten Nikolaj, ty vole, to je stejně, to je největší borec, ty vole. Ten nám vždycky píchnul. Ty suňáku. Kurva. Já vždycky zabrknu, ty vole, o ten nůž, kurva, fix. To je zbraň nahoru, nevím něco jinýho. AKčko, to by mohlo jít. Jo, už jdu, jsem tady. Už jsem tady, chlapci. Vole, parchanti, jední vole, tamhle nahoře. Granát ovšem, jak jinak. Ty vole, oni když nevidí vole, tak hážu granáty, ty vole. Vole. Krop to tam. Dobrý, jdeme něco jiného. MGčko. No, nemuselo by být špatný, vyzkoušíme ovšem. Ty vole, civilisti. Kde to vůbec jsme, ty vole, někde v Indii? Jestli jsem to přečet dobře. Ty kráso. Dobře. To vyřídíme, hladce. Zase ten posraný granát. Do prdele. Uni. Jak to tam stojí, ty vole, za tím kráječem, ne? Tamhle vzadu. To je hajzlík. Moment, hned se ti budu věnovat. No, vypadá to celkem dobře. Vždycky mi nějaká zbloudilá kulka trefí, ty vole. Tak, kam teď? Do prdele! Já to vezmu horem. Dobrý. Ještě nějakej cápek. Ty vole, zase granát posranej. Ty vole, tady chcípnu. Teď se mi chytnou přímo do držky. Ty vole, tamhle! Vydejchej to. Přebij si, v pohodě. Ještě dejchej. Do prdele. Co to je, kurva? Já jsem ho tam viděl, ty vole, u těch schodů. Hochu. No, dobře. Já jsem myslel, že dneska to zvládnu bez ripů a ono hovno. Pěk, nesmí dělat chyby, ty vole. Pak se... Nažer se.
Tyba, tohle nemůžou rozchodit. Dem. Ty kráso. Ježi, počkej, já už bych sejmul Price, ty vole. Dobrý. Pohodě, to dáme. No prdele. Musíme se to obejít. No tak, mě pust. Co pak, ten tady chrápe? No nevypadá. Jsou zraněný, vole, civilisti, ty vole. Přesně tak, vole, ustřelit panty, tady se otvírají dveře. Jen se schovej, a to ti tak pomůže, ty vole, když tady lítají všude rakety, ty vole. Ty jo, ukáž. No, docela dobrý výhled, jako ne, že ne. Pojď. Co pak to tady máš? Tajnou chodbu? To je spíš jírná, vole, strýčka příhody? Mám třetí komp, ty vole. To mě poser, vole. No to si děláš, prdel. Co to je, ty vole? Ale já si tuhle Modern Warfare 3 vůbec nepamatuju, ty vole. Protože jsem ji hrál opravdu jenom jednou. A! Takže je to pro mě úplně španělská vesnice. Jo, takhle! Na dálku! Ty vole, autíčko na ovládání, ty vole! Nadar! To jsem já, vole! Ty kráso! Hoho! Ty vole, to je síla! To je síla, ochu, tohleto! Do prdele! Jo, pokrop to všechno. Je tam někdo vůbec živý ještě? Jo, tamhle je cápek. Aha. Ty kráso, ale ono to totálně rozmrdá helikoptéru, ty vole. To je pěkný. Tak, hoši, tohle vůbec neskoušejte, ty vole. Musíme pěkně na hovno, ty vole, střílet takhle na robotický autíčko, ty vole. No to je spíš tank, nebo co to je? Tohle je pěkný, ty kráso. Takovýhle autíčko na ovládání bych chtěl domů, ty vole. Já ho vidím. To je na hadry. Tak ještě někdo, ještě tam je jeden. Tamhle, vidím tě. Ty vole, kolik jich tam ještě leze. Chlapci, ty vole, vzdejte to, ty vole, proti tomuhle prostě nemáte. Absolutně šanci. Kam teď, vole? Jo, já je mám chránit, OK. Beru na vědomí. Ty, mě se střelil normálně. Jo, to je v pořádku, to k tomu patřilo.
Jo, už se sypu. Ty vole. Moment. Dobrý. Čože, pojď s tou svojí tlustou prdelí. Drž se! Ty vole. Ježiši. Hele, já můžu zatáčet ty vole, když se kloužu po prdeli, jo. Oh. Kámo, ty vole, teď jsem měl normálně kliku, že jsem nespadl na nějaký shooter, ty jo. Poles. There he is. There's Yuri. Good. We'll need him. We're going after Makarov. Who the bloody hell's Yuri? Oni nás to normálně nechali, ty vole. Máme achievement. No, pěkný, no. Nicméně tohle už si asi necháme na příště zase. Nevím, co nás čeká příště, protože jak říkám, vůbec si to nepamatuju, vůbec nevím, o co jde. Jenom se těším, tyjo, na tu Prahu, tyjo. Vůbec nevím, jak to bude vypadat, protože je to opravdu dlouho. Takže jsem opravdu zvědavý, měl by tam být pražský hrát a podobně, takže uvidíme. Tak, to bude dneska asi všechno, takže díky moc za sledování, pokud jste se u téhle epizody bavili, hoďte palec nahoru. Budu rád za každý like i odběr, můžete mi nechat i komentář, díky moc. V popisku videa je odkaz na herní obchod X-Zone, mrkněte tam a tohle bude pro dnešek všechno. Uvidíme se zase příště u další epizody a do té doby se mějte. Čau.